Takže čau, tady XboxGamer.cz a vítám vás u dalšího videa, opět tady z NHL 24 simulace mistrovství světa v hokeji 2024. Čekají nás další čtvrtfinálové zápasy, tedy ty zbylé tři v gólových situacích v tomto videu. Jinak tohle je poslední video, které natáčím tímhle stylem. Vzhledem k tomu, že semifinálka, ať už postoupíme nebo nepostoupíme, tak budu natáčet zbytek tohoto turnaje. Semifinálka, finále, bude třetí místo. A bude to, i přesto, že to bude umělá inteligence proti umělé inteligence, já nebudu nikoho ovládat, tak to bude celé komentované video. Vzhledem k tomu, že dělat záznamy akcí, nebo prostě gólových akcí ze dvou zápasů by to video mělo třeba 10 minut, možná ani ne. Nehledě na to, že možná z jednoho, že jo, protože pokud postoupí Česko, tak jeden ten zápas vždycky budu hrát a z toho druhého bych, kdybych dělal jenom gólový akce nebo to, tak ne. Takže od semifinále už gólové akce, už takhle záznam gólových akcí nebude. Bude to celý zápas. Ale teď se pojďme podívat na... začínáme tady Kanadou se Slovenskem. A pojďme se podívat na soupisky obou týmů, které jsem zase trošku upravil. Tak jak hráli v posledním zápase, pokud budou hrát jinak, tak jak já to mám vědět. Není to avizovaný dopředu, takže já opravdu nevím. Tanev, McBain, Mercer, Paul, Bedard, McCann, Hagel, Tavares a Dubois a čtvrtá formace Bunting, Cousins a Mangiapane. Obrana, Power s Perejkem, Bynum s Oleksiakem a Gulli se Seversonem. Brankáři, Binnington, Hoffer dělá dvojku. Myslím si, že Kanada to tak udělá, že nebude nasazovat Hoffera do branky, nebo případně dokonce do sel. Takže tam si myslím, že to správně. Slovenské formace. Slavkovský, Pospíšil, Cehlárik, Hudáček, Cingel, Tatar, Regenda, Čacho, Kelemen, Faško, Rudáš, Sukel a Marko Daňo. Obrana ne. Fervary, Čerešňák, Ivan s Němcem a Koch s Gajdošem. Brankáři, Hlavaj a Škorvánek. Jako dvojka. Dávám Hlavaj jako jedničku, ve skutečnosti možná Slováci nasadí Škorvánka, já nevím. Ale dávám sem Hlavaj. No a to je tak všechno k tomuto úvodu, uvidíme se u gólových situací tohoto utkání. A dlouho se čekalo na gól a jako první se nakonec trefuje Slovensko, trošku překvapivě. Cingel takto nahrával na Regendu, který vystřelil a ten puk, sice Binnington ještě vyrazil, jenomže ten odrazil se ke Kelemenovi a ten takto trefil tu odkrytou část branky a Slovensko vede 1-0. A Slovensko dokonce zvyšuje na 2-0, Cehlárik takto zavil z kotouče, vystřelil, sice netrefil branku, ale ten odraz od mantinelu se poté dostal, po tom odrazu od mantinelu se poté ten puk dostal k Cingelovi a ten nahrával na druhou stranu na Slavkovského a ten si nakonec srovnal ten puk lépe a vystřelil takto a překonal Binningtona, Slovensko jde 2-0. A Slovensko tedy nakonec porazilo Kanadu 2-0. Nastřeli ale aktivnější Kanada 29-22, osobní souboje 22-16, vyhrám zvání 14-13, přesilovky.
Kanada měla dvě, nevyužila ani jednu, Slovensko mělo jednu přesilovou hru, nevyužilo ji. Slováci tedy šokují Kanadu a ve skutečnosti to takhle opravdu nedopadne, nebo myslím si, že to takhle nedopadne, pochybuji o tom, že by to takhle dopadlo. Slováci zkrátka, nevím, jestli jsou schopní porazit Kanadu, ale uvidíme, co Slovensko předvede a co předvede Kanada. Ale myslím si, že takhle to nedopadne. Nicméně, to je pro tento zápas všechno, uvidíme se u dalšího zápasu. A dalším zápasem je Švýcarsko-Německo, kde jsem se rozhodl vrátit k mým starým soupiskám, protože to aspoň trošku víc odpovídá realitě než ty soupisky mistrovství světa. Takže jsem se vrátil k starším, k mým vlastním soupiskám z toho předchozího data. Mohl jsem ty hráče i najít a hodit je to by možná bylo ještě hodit je do týmu prosím, mezinárodních toho. Ale to bych musel měnit zase znovu ty soupisky za stejné, jako jsem dělal předtím. A momentálně se mi to dělat nechce, možná to udělám po tom. A potom to asi udělám, protože Švýcarsku třeba chybí Fiala. Německu zase... No. Vím, že chyběl Kastner, myslím, že ještě někdo. Relativně důležitý Reichl. Jasně, takže potom to ještě asi změním, ale momentálně opravdu chci jen co nejrychleji odehrát ty utkání, nechci tu měnit soupisky, takže jsem se vrátil k těm starším. Fiala, Hischier, Niederreiter, zase co, formace vypadají tak, jak vypadaly v tom posledním utkání obou týmů. Pokud budou na čtvrtfinále jiné, tak budou. Plně trefit se nemůžu. Pokud to ty týmy nepotvrdí a týmy nepotvrzují své soupisky, své sestavy dříve, takže... Fiala, Hischier, Niederreiter, Tyrkauf, Andrigetto, Berči, Herzog, Senteller, Simeon a Shervey, Haas, Ambiel. Obrana Jose Glauser, Jung, Kuken a Leffl, Fora, mimo hru je Sigenthaler. Z nějakého důvodu byl v tom posledním zápase mimo hru, nevím, jestli se jenom šetřil, jestli je zraněný, nebo jestli zkrátka si trenér myslí, že nemá výkonnost a chtějí raději vidět někoho jiného. Nevím, nejsem trenér Švýcarska, takže nejsem trenér nikoho, ale už vůbec ne Švýcarska. Takže asi tak. Německo také, tak jak nastoupili proti Francii. Reichl, Stachowiak, Peterka, Tyfus, Šturm, Kahun, Elitz, Michaelis, Federl, L, Kastner, Tuomi. Mähler, Wissmann, Schubert, Mähler, Wagner, Kalble, brankáři, Grubauer, Beckenriederberger. U Švýcarů nevím, jestli jsem to ukazoval, ale chytat bude Schmidt. Myslím si, že ve skutečnosti to dostane spíš Janoni, to čtvrtfinále, ale nevím, nechám to Schmidtovi, uvidíme. A to je k tomuto úvodu všechno, uvidíme se u kolových situací. A Německo využívá přeslovku, otevírá skóre John Jason Peterka. Tak to nahrával na Omantinel na Reichla. Reichl si takto vyjel do pozice, sice brankáře ještě nepřekonal, jenomže ten puk se odrazil ke Stachowiakovi, který otevírá skóre tohoto zápasu. 1-0 pro Němce. A máme tu odpověď po vyhraném vhazování od Hischiera, tak to puk zavezl Fiala až do střelecké pozice a sice nepřekonal
Grubauera, ale ten puk se odrazil a Hischier dorážel a skore je 1-1. Ale Německo se vrací do vedení. Stachovi, jak takto rozehrával akci na Reichla, ten ještě našel Johna James na Peterku a ten takto překonal Schmida. Německo jede 2-1. A Švýcarsko znovu odpovídá, znovu je to po vyhraném vazování. Nokrát Gaetan Haas takhle vyhrál vazování a ten puk si vzal Simeon, ten nahrával na Andrigeta, Andrigeta se dostal ke střele a zkusil to, sice nepřekonal Grubauera, ale puk si vzal poté Gaetan Haas, ten vypadal, že přijde o puk, už to vzdal na chvíli Wagner, ale Haas se nevzdal, vybojoval ten puk a tak to překonal Grubauera, Švýcarsko vyrovnává na 2-2. A Švýcarsko otáčí skóre navíc, Schärvey zavezl kotou do útočného pásma a našel Hischiera. Ten sice brankáře neprostřelil, ale Niederreiterova dorážka už v síti skončila, Švýcarsko vede 3-2. A máme tu tentokrát vyrovnání z německé strany, Reichl zavezl kotouč a poté našel Stachoviaka a Stachoviak takto touhle střelou mezi betony překonal Schmida 3-3. A máme tu další otočku ve skóre, Wissmann takto nahrával v obraném pásmu na Stachoviaka, ten ještě dával ten puk dále na Millera a Jonas Miller. Nakonec se takto dostal k zakončení, sice poprvé trefil hokejku, kdo to je? Josiho, jenomže ještě Miller se dostal k tomu puku ještě jednou a tentokrát už ho trefil až za Akeru Schmida. Německo vede 4-3. A máme tu další povedenou švýcarskou akci po vyhraném vazování v útočném pásmu. Už to vypadalo, že Německo vyhraje tohle utkání, ale Švýcaři to zkusili v šesti a Gaetan Haas vyhrál tohle vazování. Roman Josi poté nahrával na Hischiera a ten ještě takhle vylepšoval pro Andrigeta. Andrigeto překonal Grubauera a 4-4 bude se prodlužovat. Ale Německo nakonec vyhrává v prodloužení. Wissmann takto zavezl kotouč a našel Šturma, který tam byl sám a takto zkusil nakonec vystřelit. Sice nepřekonal Schmida, jenomže ten puk poté vybojoval Peterka a John Jason Peterka nahrával Šturmovi. Šturm zkusil znovu vystřelit. Opět další zákrok betonem Schmida, jenomže ten puk se odrazil zpátky a Peterka, teda Šturm, teď už měl jednoduchou práci a ukončuje tohle utkání. Německo tedy vyhrává 5-4 na prodloužení, když na střeli 31 vyhrálo mírně Švýcarsko 31-30, takže víceméně vyrovnané utkání. Takže to odpovídá tomu prodloužení. Osobní souboje tam vyhráli Švýcaři 22-19, vyhráli vzvání také 20-14 a přesilovky. Němci měli 3 přesilové hry, tu první využili, tu zbylé dvě už ne. Švýcaři měli 4 přesilovky, 3 z toho využili, takže Švýcaři si hodně pomohli přesilovkami, jinak by možná prohráli v normální hrací době. Nicméně to je všechno z tohoto zápasu, uvidíme se u posledního čtvrtfinálového zápasu. A máme tu poslední čtvrtfinálové utkání mezi Finskem a Švédskem. Podíváme se na soupisky a začneme těmi švédskými. Johansson, Eriksson, Ek a Kempe, Burakovský, Holmberg a Raymond, Olofsson, Lundestrem a Zetterlund.
Serensen, Linus Johansson a Freden. Obrana Hedman a Heat, Peterson a Carlson a Brodin s Dálínem. Brankáři Gustafsson vzalo za Erson, jenom jako trojka Volstead. Na Králitě tohle utkání by mělo být jednoznačné na straně Švédska, protože Švédové zkrátka tady mají mnohem lepší tým než Finsko a navíc jim i daří. Švédové neprohráli ani jeden zápas, neztratili ani jeden bod ve skupině. Finsko, kdyby Rakousko zvládlo své utkání s Velkou Británií, tak možná ani nepostoupilo. Říkám možná, protože oni by museli zabrat se Švýcarskem a třeba by předvedli víc než takhle, kdy to měli jisté, takže 100% to říct nejde, ale pojďme se podívat na finskou sestavu. Jormaka, Björninen, Menelanen, Inala, Granlund, Pakarinen, Puistola, Kapanen a Puljärvi, Oksanen, Jaska a Helenius. Obrana Mata a Lehtonen, Rissanen a Kaski, Rikola a Serjärvi. V brance bude Setteri, zároveň bude Klíč Larmy. To je asi tak všechno k soupiskám. Jak říkám, ve skutečnosti věřím tomu, že tohle utkání bude patřit k těm nejjasnějším. Takhle, řekl bych, že máme dvě jasná čtvrtfinále, kde by bylo obrovské překvapení, kdyby vyhrál ten druhý tým, než od kterého se to očekává. A dvě čtvrtfinále, kde se těžko předpovídá, kdo reálně vyhraje. A teď to tady řeknu, jak se to vidím tady. Ty dvě jasná čtvrtfinálka, Kanada, Slovensko a Švédsko, Finsko. Finové, ano, mají z posledních let medaile a přetahovali se s Kanadou o tu pozici mistrů světa. Jednou to bylo Finsko, jednou Kanada. Ale už minule skončili už ve čtvrtfinále, pravda taky, že v něm chytli Kanadu zrovna, ale na tomhle turnaji se jim zkrátka nedařilo a nejsou to ty výkony, na kterých jsme v posledních let od Finů zvyklí a pochybuju, že Švédové, kteří hrají skvěle, se nechají Finy zaskočit. Druhé jasné čtvrtfinále je Kanada a Slovensko. Slováci mají pár hvězd, mají pár dobrých nebo i skvělých hráčů, Slavkovský, Němec, jsou největší hvězdy, pak ještě je tam Tatar, třeba Pospíšil a takhle, ale Kanada zkrátka má ten tým plný hvězd a navíc Kanada opravdu to začíná brát vážně a začíná hrát ještě lépe od playoff, takže Slovensku bych opravdu šance nedával. Aspoň ne moc velké. A ty vyrovnanější čtvrtfinálka, Německo-Švýcarsko. Švýcarsko jasný favorit, ale víme, co Němci v posledních letech dokázali a minulý rok právě oni Švýcary vyřadili ve čtvrtfinále. Vyhráli 3-1. A budou se snažit to zopakovat i letos, uvidíme, jak se jim to povede. Švýcaři zrovna proti Němcům úplně nemoc rádi hrají, vzhledem k tomu, že jejich styl absolutně nesedí. A Německo by klidně možná mohlo i slavit postup. To druhé utkání je Česko-Amerika. Amerika byla jedním z největších favoritů před turnajem a očekávalo se, že budou skvělí, ale Američané nakonec jen tak si vybojovali druhé místo, protože ztratili ten zápas se Slováky, kde prohrávali 4-1, nakonec sice vyrovnali, ale v prodloužení prohráli. Navíc byli horší a prohráli v tom prvním utkání proti Švédsku. Jasně, Švédsko je momentálně favorit na medaily a na zlato asi úplně nejvíc, ale přeci jenom tohle to hraje trošku, že
náš prospěch, že jsou tam i trhliny a že Amerika nehraje zatím tak skvěle. Ono se říká i Amerika, že přepíná a hraje lépe od playoff, ale u Američanů, pokud si dobře pamatuju, jsem to tolik nezažil. Jako od Kanady, kde opravdu ano, tam Kanada v playoff je jiný tým. Amerika, ten počet úspěchů by měl něco naznačovat. Američané mají de facto roky, desetiletí nebyli ve finále. Opravdu od roku asi 1900, teď nevím, jestli to bylo 60 něco, nebo, no to je jedno. A nebo jako nezískali titul, jo, protože v tu chvíli se ten styl turnaj hrál úplně jinak. Takže ve finále vlastně nebyli pod tímhletím stylem playoff, jaký se hraje teď. Takže ano, mají nějaké bronzové medaile, ale nevím. Přijde mi, že Amerika tolik se nepřizpůsobuje a tolik nezačíná hrát v playoff jako Kanada. Ale uvidíme, samozřejmě na naší straně je také to, že jsme doma, je to domácí mistrovství, publikum nás požene dopředu a také to, že nám přijeli posily. Pastrňák, Zacha, proti Kanadě už byly relativně vidět, nebylo to ale úplně ono, ale přeci jenom aklimatizace a s každým zápasem se budou zlepšovat, takže uvidíme. Méně dost už těhle řečí a pojďme na tohle utkání, uvidíme se u gólových situací. Švédsko otevírá skóre, Mata tady neudržel ten puk u mantinelu a vybojoval ho Adrian Kempe, nebo spíš Johansson, který tam přijel na pomoc a Markus Johansson poté nahrál Eriksonovi Ekovi a Joel Eriksson Ek se dostal k téhle střele, kterou překonal Seteriho, on ten puk proletěl hlně, ale vypadalo to, že nedoletí až za čáru. Jenomže finský obránce se trošku hodil do tyčky a ten puk nakonec skončil v bránce v Švédsku 1-0. A máme tu finskou odpověď, Lehtonen takto rozehrával na Pakarinena, který zrozl ten puk, zkusil vystřelit, to sice nevyšlo, ale protože trofil švédského obránce, ale nakonec mu ještě sebral ten puk a nahrával ho tentokrát ten Granlunda, který se tam ocitl sám a vyrovnává na 1-1. A Švédsko se vrací do vedení po této akci Joela Erikssona Eka, který zavezl kotouč do útočného pásma a poté našel Petersona, který takto překonal Harryho Seteriho. Švédsko je 2-1. A Švédsko tedy poráží Finy 2-1. Střelecky ale byly aktivnější Finové 27-23. Stejně tak na osobní souboje 25-18. Rávazování 9-8 pro Finy. Přesilovky v tomhle utkání se nevylučovalo, oba týmy hrály čistě, tím pádem nikdo nedostal žádnou příležitost zahrát si přesilovou hru. Takže to je tady všechno k tomuto utkání a k celé této simulaci všech zbylých čtvrtfinálových utkání s výjimkou toho českého. To video vyšlo o 10 minut dříve než tohle. A takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, odběr, pokud ještě nemáte, uvidíme se u dalšího videa a takže čau.